jsem se sebou, co s Martinou jsou. Mně nic tam, co to video je. Aha, to už je video. Dobrý den, toto je můj první vlog. Pero, where are you from? Nie, počkaj, nemám takové rybky. Pero, where are you from? Nemáš, čo on žere? Nájdi na Wikipedii, že čo on žere? Nežere, žere. Čo žere, povedal mi?